Lidi si to z nepucení pro něj chystej až na závěr, jo? Třeba na poslední minutu. Ale veď to ví už teď, že to bude trošku peklo. Výborně. Zbytečně vysoko na pravá fakta. Furt. Martina, ty můžeš ty spotky. Ano. Tělo taky, Martina, jo? Trošku to tělo dělá. Hlava ze strany na stranu.